Tak čau, tady tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u další parkour mapy. Tahle mapa se jmenuje Fallen Dungeon a je to mapa, kterou mě doporučil fanoušek na Facebooku, když jsem sdílel jednou svoje video, tak mě to tam doporučil, jestli si ji nechci zahrát a psal mě, že ta mapa mu nastavení zabrala asi 250 hodin a na zahrání jako dokončení bez podvodu je to na 4 hodiny. Takže uvidíme. A chceš ještě něco jako na úvod říct? Pro té mapě? Znáš ji? Ne. Abo. Vyrobil ji. Zomb Master. Tak jo. Tak si jdeme přečíst cedulky, jak momentík. Já si přepnu. Ahoj. Tohle je Fallen Dungeon. Vyroben od Zomb Mastera. Tohle je spawn. Pro teleportování do mapy svápněte na dřevěný prešupeť. Užijte si mapu, to bude sem. Počkej. Tak důležité. Hrajte s kamarádem. Můžeme se portovat a máme změnit vždycky počasí na jakoby slunečno. Takže počkej, the weather. Clear. A máme si vypnout mraky, tak si už tak vypni mraky k nastavení. A kde jsou mraky? A nalevo. Počkej. Jo, clouds, vypnu to. Tak, a tady asi máme na to šlápnout, než... Počkej, já se ještě mrknu, jestli tady někde něco není. Zase, že ne, tak ještě tak na to šlápni. To jsou dvě cobblestony. To jak jsem tady teďka kopal, tu díru už takhle ty věci. A já jsem jeden zabral, počkat. Tak ho tady někam dej. Ne. Tak, šlápej. A tam hlavně píše, že drevený pressure point a prečetuje. To je jedno. To je napsáno do mapy, tak šlápni na to. Jsi tam? A já taky. Takže máme nějaký postele. Co tu máme? Fallen Dungeon. To. Pravidla. Jdem si přečíst pravidla. Nevyznám se v tom, jak to je psaný. A tohle mě tady štve. Pravidla. Neničte bloky. Hrajte na easy, nebo peaceful, nebo normal. Máme peaceful. Máme hrát brightness na moody. To je úplně to nejmenší, jak se to ještě tak nastav a uvidíme. Particles na všechny. Nějaké věci nastaly, co tam všechno bylo? Nic to nebylo právě, že? Já jsem si těž. Takže nemáme ničit torčky, česty ani kraftovací bedny, nemáme používat mody, máme si zapnout to vyhlazování těch stínů. Vypnout? Zapnout, on. Aha, dobrá. Nemáme si měnit game mode na creative, render distance na thinny, short nebo normal. A vyrobeno od Zeronima. A máme si to vypnout mraky, což máme. Co je tady? Takže jakože si mám dát zo 16 či... To je to, tady je tiny, short nebo normál. Já mám normál na 8. Takže... Takže já si dám. Peaceful. Můžeme hrát na peaceful, pokud pouze chceme dělat parkour. Potom máme ignorovat ty cedulky o té difficulty, ty obtížnosti. A můžeme se mezi sebou portovat. Jsou tady ukrytý bonusové čestky a creepsy jsou nebezpeční, což nám nehrozí, protože máme písmu. Užijte si mapu. Takže si máme užít mapu, že tudy. Asi tady tudy po těch brikách, co? Co je tady? Doj. Tak asi vidím první parkour už. Počkej. Kud je tady? Olala. Je, tady je česka nahoře. Ale je prázdno. Taky vidíš prázdnou? Mhm. Počkej, ale kouku je tady. My se musíme dostat nějak na druhou stranu. Já si již tak beru tady tu stranu. Já tady mám bloky. A ty... Počkej, kudy? Tamhle dolů musíš. To? Asi jo, já nevím. Jak to tam vypadá? Nevím. Já tady mám teďka taky cestu dolů. Tady je nahoru. Aha, já už jsem spadl.
A tady je Liana, že po ní můžu, tady po ní, můžu být spolu Liáně. Tak jo, počkej, jakože teraz jde. A to jsem asi pokakal. A co? Ne? Ne, teďka asi dolů a pak na ten blok, co je tam u těch Lian. Rovně jako by skákat. Asi jo? Nebo já nevím, jak to tam vypadá. Tak jo. Počkej. No, teďka musíš tady po hraně, jako mi, po stěně. A já tam jdu za tebou, protože tady to asi nikam nevede. Teďka musíš... Tam skáčeš. Tady. Skočil jsem to tady přes ten blok. Počkej, tady to je nějaký... No a teraz? Takže, zbudem se nedá skákat. Aha, to se nedá skákat, co? Počkej. Myslíš, že jako jsem? Už tady jsem byl, tady to taky nikam moc nejde. Já. Ty starý parkour mapy. To je... Já jsem tady nějak asi lehce zničil shooter. Nevím jak se mi to povedlo, to jsem do toho párkrát bouchnul a shooter byl zničený. Tak to sposral. Ne, tak ale já jsem do toho mlátil asi 2 vteřiny a mu ten shooter se normálně rozpad. Já nevím, co to bylo. Takže tak pojď sem. Au. Tak to jsem jako tam moc nepochopil. Co to příště bude viditelně. Nic. A máme skočit dolů? Asi jo, co? Tak skákej. Au. A já jsem pak skočil sám. Kudy teď? Tudy asi? Hej, těsně. No. Počkej, jako co to tady je? Máme asi jít tady po obolu, co? Tam máme skočit? Okay. Je to možný sem skočit? Není to možný sem skočit? Ale jako tady to nějak... No. Počkej. Tak sem to nejde. Tam to nejde. To, co to je za mapu? Počkej jako. Hej, divo, je tak ale. Tady to nejde skočit. My jsme asi udělali chybu, že jsme skočili dolů, nebo já nevím. A tady to jiná možnost. Ale si tam. Tady to možná, tady jiná možnost není. Já nevím, co to je. Tady to nejde. No, vyskočíš, to je 2 bloky. Tady to nevyskočíme nahoru, tady pod na to. No tu je, co to je? Já si myslím, že máme skočit tam, ale jako jak tady to chceš skočit, to fakt nevím. Uaj. Skočil? Ne. Ne. Velmi OP na mě. Máš? Ajajaj. Máš OPčko. Nastavoval jsem to ještě teďka. Ale že velmi OP na mě, že těžko to prdele. Počkej, já tě zkusím zase boostnout, jo? Pozdě. Tak dobré. Já jsem to kolego, já jsem tě viděl ve vzduchu a pak až 3, 2, 1, 3. Aha. Těsně. Koho bucháš? Já jsem tě chtěl busnout. Jako ty mě včera s, jako ty mě včera s těma sněhovejma koulema. A jak jsem to pak několikrát stejně přeletěl, pozor. Ne, nebo počkej. Já nevidím. Počkej. Víš, skákej. Kdyby to neje. Těťa. Tak tady to asi vážíme na 4 hodiny, než jenom přijeme na to, kam skočit. Nic se vůbec to má jíst. Počkej, jako... Ne, už myslím, že tady něco je. Není. Tam nahoře nic není. Takže být vážně... Asi vážně tam? Yes! Je? Skočil? Mhm, nevím jak. Tak skákej. Skákej. No však... To mám v pláně, počkej, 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 počkej. No však, já vím. Jo, jsem tu taky. Dopr... Dele. Jsem tady taky. What the? Co pak? Hek. Tak jako já jsem si nastavil tu set home a teraz má to vrací do vody.
Tak co děláš, No, až ještě raz. teleportnu? V pohodě? Já Teraz si jsi dám tady. ještě raz. Sit home. No. Ale si zkus dát home ještě? A jo, No. dobrý, portuje tě to. Joj. Olala. To bude dlouhé. Pojde v pohodě, tady si to dávat nebudu, ale... Jo, jsem tam. To počkej, a jako teďka kudy? Do Žingeon. Teďka se dáme naproti, co? No. Jaj, já jsem to skočil těsně. Oh. A jsem tu. Jseš tu? A jaká jsi sem, ne? Tady na ten blok. No. Nebo tamhle? Myslíš na sloup? A já jsem se nerozběhl. Počkej, zkusíme na sloup teda. No. Jo, jsem tady. Ale... Počkej, neskákej za mnou, tady to se mi zdá, že to nikam nevede. Jak nikam? Hej, mě se to jako hora do lagu. Nevím, že tady to se mi zdá, že to fakt nikam nevede, ale... Skočí? My musíme jít tady po obvodu, tu, ale jak se nám dostat? Já jsem asi na to přišel, počkej, ne! To my je musíme skočit tamhle naproti, a pak se nějak dostat tamhle... Počkej. Ne, blbost. My se musíme dostat, tady už to potom bude jednoduchý, až budeme potom skákat po obvodu. A my se nějak musíme dostat tamhle k tý Římse. Tam musíš to neskočit, potom musíš skočit tady na tu. Čili tam se no tam dostáš. Já se vrátím zpátky a zkusím to studit tady tu. No bože by. Půh, že tady taky nic není. Tady jak jsem teďka já, tak tady... Myslím, že tam skočíš, jo? Nevím. A počkej, ještě jedna ne, na to prdele. Home? Kde mě to nebudu? Tady. Já jsem teďka tady. A tady to taky nikam no, ale... nevede. Tam? No já tam zkušám skočit, no ale teraz... Počkej, že být tam, ale to je příliš daleko, si myslím toto tu, pozri. To... Kolik to je? No. Já jsem to mě dosvětlo. Já tam taky zkusím. Ale podle mě tam... Je. Jo, to je děsně daleko, to ne, to ani neskoušej. A... To je... Nižduchnou rok. 4 a jeden hore, takže to asi... Já si myslím, že musím skočit... A tu na ten by se to dalo. Tu na ten. To je kolik? Nevím, ale... Tak asi ne, co? Ale potom no, nechci stejně skočit tam na ten. My potom tak nějak chci skočit tam na ten. Co máš teďka napravo od sebe? Na ten? No. Na ten, jak chceš potom skočit, vy to neskočíš. To je moc velký roh. Najíš tam máš blok nad hlavou. Jo. Já to asi udělám jednoduše, počkej. Já to za to chcem zkusit. Tak nám to nebude trvat 4 hodiny. Já jsem si myslel, že budem všade zase vyhrávat a... No. Já to tady malinko zkusím ulehčit, tak? A uvidíme, jak to půjde teďka, jestli jsem si malinko pomohl. Však ten žebřík zničím. Počkej. No ale... Jsem moc nepomohl. Ne. Tady já podle mě se musíme dostat tamhle nahoru si myslím. A tamhle nahoru se musíme dostat, promiň. A potom musíme jít takový po obvodě. Home? Tak mi to uhodí ještě jeden žebrík. Počkej. Home? A já hoře nic není.
Uvidím, si to budem muset urobiť já sám. Já jsem zkus chválně svíst. A prdele. Ha, spadl do té díry jako já. Ne, to nejde prostě. Čekat. No, jsem spadl úplně někam. Počkej. Ne. Hmm. Zkus dolů. A zkus tady na ten blok, jestli z toho někam nejde. Tady z toho, před tebou. A jde tam někam jít? Nejde jít nahoru naproti? Já jsem se tu tak bugoval. Počkej. No vyskoč to. Počkej, však, co robím? Tu? Však, projdi cez té rebríky. No. Jo, a tu se nedostaneme stejně, takže to je jedno. What the fuck, kde mám vlastně jít, tam? Já nevím vůbec, kam tady teďka. No tak počkej, hop. Asi to budeme řešit takhle přes ty žebříky, protože jako... Teďka asi na... dozadu, ne? Tam. Jaké je ta torčka? Ne, skoro bych povedal, že... Ne, to ne. To je možná... Tudy? A to se zdá, že... Ne, počkej, já jsem si dal zase žebříky. Kde je home tu? Home? Ne, já jsem tady dole. A dobrý, povedl jsem mi to. Myslím, že tam, jo? Já! Ne, to nejde skočit, to je 4 a 1 nahoru zase. To už si dáš. Tak čo? Asasinský. Ale nic není, co? Čo? Teďka tam nic není, co? No, to je pokračovanie. Aha. Je, počkej, to je nějaký žebřík. Ale ten si sem nedal, Sir, ty, ne? Který? Ten? Tenhle. Ne. Takže počkej, ale... jak jsme se sem ale měli dostat? Ne, to jsem, ale to jsem, ten jsem dal já, hej, to si. Jo. Ty, sorry. Pohodě. No. Search for Cory Glover. Máme na spáčku. Jo. Ne, počkej. Ano. Ne, správnou páčku, že tady asi bude nějaká... No, správnou páčku, aha. Tady, tady to možná někde... bude nějaká hádanka, nebo něco podobného. Počkej, co to je tady vůbec? Je radši vtipy než hadanky. Teď asi máme proskákat, tak počkej, to zkusím proskákat. Jo, tady jsem si tam moc nepomohl, koukám. Ne, dobrý, dal jsem to. Tu já zničím. No, tak ty chodně. Tady s tím? Tady s tím skočit, dal jsem tady, v rohu. No, ale mě to tu... Aha, ale tady to nikam nevede, dobrý. Nic, nemusíš sem ani chodit. No. Hele, to je páčka, mám páčku. Nebude správná. Hej, ty vole, já jsem držel štafě. Ale tam je další, s alianama, mám další páčku. Počkej. Nebo ne? Tu jsem ji někde viděl, počkej, kde byla. Tady někde byla naproti, já jsem ji tam, vidíš ji tam? Počkej. Tady někde, na, jak se zničil ty liány, by, tak je další páčka, já jsem ji teďka ztratil, jo, tu je. To je tam. Já nic. A tam je třetí. V díře napravo od torčky. Druhá díra. To počkať. Tam je třetí, ale jak se k ní dostat, to fakt nevím. To bude z nějaký tu parkour. A ty další. Máš? Tak. Zas nic. Tak. Já nevím. A jak se dostat tamhle? Tamhle totiž je. To si myslím, že se pomůžeme jako. A když myslíš. Vidíš tam? Já mě pomůžu. Tamhle. No, ale kam před tebou je. Chcem zkus dostat. Máš to? No, to asi bude jenom... Jo, něco se stalo. Jo, to se otevřely dveře, zamříží. Tady se to otevřelo, tady to předtím nebylo průchozí. Aha. A co to už teďka proskáčeme? To už, to jsou tři skoky. Já mi se to. Kusu. Jo, ale tady ten samý roh. Dobrý, jsem tu. Jsem tady. Tak to jsme dali... Tohle jsme dali bez podvodu. Počkej, kde seš? Tudy, Jajka, musíš sem do rohu. Tady na ten blok skočit. Ha, já jsem to skočil, to je. A já to přeletím, protože já už jsem tam byl. Tak já to přeletím. Vidíš? Proč jsou ty truhy prázdné? Já nevím. Počkej. Výborně, první část je za tebou. Nyní je, počuješ něco?
Nyní se vám jídlo. To byla moje sestra. Nic, nic. Dobrý? No, já jsem si trošku znižil mikrofon. Jasně. Tak já to přečtu znova. Výborně, první část je za tebou. Nyní si vem jídlo a odpočin si. No, jaké by tam bylo nějaké jedlo, to je ten problém. Nic tam zase není? Ne. Počkej, jak se zkusíme vyspat. A nejde. Zkusí klesnout na postel pravým. Ty spíš? A jo, už jde. Je to no takhle bylo, jsem nastavil tu. Je taky napsal postel nastavena. To je další čistka. Prazna? Doufám, že to využiješ. A zase tam nic není. Já nevím. Byli asi... Co je tady dole? Tu nic není. Zase tam nic není, co? Haló? Tam byl luk. Byl luk, já jsem ho nic neviděl. Bud... Nerozumím. Co? Hej, what the fuck? Co se děje? Já jsem zabral tam jeden luk a teraz... Fuj! Co to je? Jsem, tam byl jeden luk a teraz 64, já mám plný inventár. What? A jo, už je tam vidím, už je vidím. Počkej, jak já se zkusím mrknout. Počkej, jak tu vyhážem, to prdele. A tady furt nic není tady v té čestce, tak já ne, tak možná byl jenom nějaký lak. Počkej, tak jeden si nech. No však... Tvoje. Ale nemáme šípy, co? No. Ale počkej, ty luky možná budou proti těm monstrům, kdybychom hráli na obtížnost. Si myslím, možná. Je tu to něco? To nic nechávám. Ty rány mě tady docela irituju. Tudy? A tudy musíš. Tu dole. Tam běž rovně. Tu. A tady, teďka myslím. Jo, počkat, co to je? Tohle si musíme teďka přeskočit, co? No, ježiši, mě to strašně lepí. Jo, dal jsem to. Tak pojď. Ne, počkej, to není čtyři rány. Není čtyři rány, ty mě naopak pomohli se sem dostat. Ale hej. Díky nim jsem se sem právě dostal. Ale se dal i tak. Running jab, no. No. Jaký no? Tam jo, teď se musíme asi trefit do vody dolů, co? Teď musíme do vody. Trefa? Ne. A já jsem tam. Já jsem neskočil. Já jsem se rozběhal. Mříže? Jo, namříš? Aha. Hej, ty vole, začínám mít nějaké lagy. Lagy? Mhm. Tak si zkus snížit tu render distance. Počkej, co to má na hlavou, že mi to furt bukuje? Jo, tam je blok na hlavu. Já i tady to bylo ještě hodně velký skoky. Počkej, že co vyzkoušel, mám to na naj... What the fuck? Co se děje? Nevím. A bacha, nemáš blok nad hlavou, jo? Lele. Já jsem už třikrát spadnul z toho. Musíš před sebe, a máš blok nad hlavou. Je. No tam už neskočíš tuplem. Tady to je v pohodě, jsem se dostal, a já vždycky spadnu tady přitom. Že se snažím skočit přede mě. Jo, jsem tu. Aha, na ten. Před sebe musí, ti to říkám. No však. To, tady, teď se podle mě musí sem do rohu. Výborně. Teď teprve tady na ten, podle mě si myslím. Pojď skaky. Teď podle mě teprve k té torčce. No, ale to je zase bok. A nebo tu. Tady. Tam na ten soup. Před to, nás. Čekám. Tak nám zkus skočit. Je tam něco? Dá se tam někde skočit? Jo. Nic, co? Chceš portnout? Jo. Zase mi to. Chceš portnout? No, jestli to... No, tak asi, hej. Musím to nastavit homaz. Počkej. Počkej, ještě. No, neskočíš.
Ja som sa nerozbehol. No tak dobré. Tak... A tady sa spúšť nad hlavou. No a to mám ako skočiť jak? Počkaj, kde sa mi o to? Ja to preskočil ten roh. To nejde. To nejde. Nie, mi to tam opa nejako... divné. Ikea nieco skúšil, nejde. Ja by som vyskúšal ten tú parkour schú. To bola dosť ťažká. Jo. Ale dobrá. Nie, počkaj. Počkaj, jak to tady beda? Sa ku tebe partnem a musím si tam robiť tým spawn. Tady na ty liány teďka musíš skočit. Po nich vylíz nahoru. Ale... Počkej, mám nejakú malú čitlivosť. Počkej, skoč zpátky, ale musíš akoby nahoru vylíst. No, nemám. V pohode? Dobre. Počkej, to je už veľa. Controls. Počkej, ja sa kúkam, jestli tady vôbec nic je. Tak. Jo, tam ho musíme. Ale... Joj! Ne, já jsem to starý. A to je dobrý. Jsem spadnul. A už vím asi kudy. Kde jsem tu? A se musíme nějak dostat před tebe, jak jsou ty tři torčky pod sebou. Tam se nějak musíme dostat. Tak. My jsme právě. Počkat. Zdravím. Set home. A... Já bych mohl doma taky. Aha, ne. Tak jo. A nic co? My jsme ještě druhou stranou, počkej. Co je tady? Tady nic není? Co to vypadá? Tady to se zase nedostaneme. Tady nic. Tak ako, počkaj. Ja to rozbijem a idem sa tam pozrieť, že ako by sme sa tam mali dostať a keď nájdem cestu, tak sa zavrať. No ja som tu mal, tak som tam rebrík. No tam je rebrík. No. Ja tam nešak nie. On to mne ide položiť. Tak ho skúť dávať, no na tú torčku třeba. Jaj. Aha. Co to? Pozri, vidíš? Počkej, nepřišli jsme tady odsaď? Nepřišli jsme za těma mřížema. Aha, počkej, co to je? Jak jsme se sem měli dostat? Počkej, to se uschválně podívat, jak jsme se sem jako měli dostat. Mhm, to ostaním. Nejdu se podívat? Nevím. Moment. Tak startni. Jak já mám set home tam a před tím žebříkem. A to je čestá? Je tam něco? No, zase je prázdná. Chápu. A to je další? Prázdná. Kde že byla auto? Tak tady jsme se snad nemuseli ztratit. No, kdyby... Nemám lagy, ale brutálne. Jajka taky trošku. Ne. Musím si ho uvedomil. Počkej. Momentík.
Já jsem se potom někam úplně pryč. Vlastně se... Hej, jo, ty vole. No. Úplně logíš. Nechápem proč. To teraz mi tady šlo na minus 6 FPS. No. Jsem u tebe. Kaj jsi? Já tu. Divo. Co to cvaká? Dispenser. Ale nevidím. No nic, tak já zkusím jít skákat. Jo, tu je dispenser, ale nic nejde střílí. Hm? Ne, to tam úplně nějaká zabugovaná. Obo ani v Česku nic nie je. Dispenser nic nerobí. No, já se. Je prázdný. Co tak můžu obotnout? A dám si tady set home. A jsem se furt neusel. Hej, ale... Nechápím, proč. Mám logi. Pohodě? To... A jako jaký lag je? Lag je jako aha, mě to... servu nebo hry? Hry. Aha. What the fuck? To je několik dispenserů. To... No, počujem, ale... Zase se tam asi nedostanem. Tak já to ještě zkusím proskákat a pak tě portnu. Aj. Počkej, kam už jde pryč, co? No já už jsem byl tak daleko, už jsem byl za zatáčkou. Snažím já. A kolik máš ten FPS teďka? 15. Počkej, tady si dám set home. No nechápem proč. Já mám teďka taky nějaký snížený, to možná bude tím redstone, co tady nějaké je. Takže to třeba no, malinko... to bude těmi ojanami. Počkej. Já musím tady tudy asi. Tady to je tady štve, čili toho se zbavím. Teď jdem do single playeru schválně. Hej, vlastně je to mám mapu na 1P2. A to je vlastně, oni to tiež natáčali, ten Minecraft ostrovský. No. A tu je to hrady, čo má jeden hrad a jeden je na strome. Myslíš dobývání hradu? Mhm, a tu mapu mám je stěhnutou, tu bychom mohli zahrať. To jo, ale možná už asi... Teraz mám 80 FPS. Jo, já to nechápem. Jo, konečně. Já tě ještě tak potom portnu. Jsi tady teďka? Ne. Já už jsem na konci. Ups, já se to nelíbí. Aha. Tak to se vás netýká, ta jedna cedulka, že máme uklidit všechny šípy do lávy. Ale žádný šípy nemáme. Já si uklidím i ten luk. Hej, jo. Chápem. Ty vole. Ups. To jsme mohli zahrať, protože to je dobré. To za to. Ale už asi ne dneska, že... Já už tady za chvilku budu muset stejně končit. Mhm. Zpět se zdělat. Dispenser z diamanty, ale žádný diamanty tam nejsou, klasicky. Počkej, jak to zkusit, teďka jestli už to malinko nepůjde. Mhm.
skákať. Jasne. Nie. Čo? Hej, veďka som nejaký dal. Jak to vypadá? Ty vole. Ja to nechápem. Aha, možno som spojil. Tak môžeš skúšať partnúť. Aké ak momenty? Chceš tu? Nechápem prečo. Nebo mne slišky ho daj to. Ešte vždy lagy. Čakajme, že to bude tými Julianami iba. Tak opatrne na tú lávu. Musíš teďka skočiť dolu zase. Ale opatrne. Ty jo. Vždy mám. To je v těch dispenzerech měly být diamanty, klasicky tam žádný nejsou. A tady jsem, a dál jsem se nedostal, tady jsem skončil. A teďka přemýšlím, jak tady. Těle já. Mně se to laguje. Je, tady je páčka. Stalo se něco? Rozsvítilo se tam něco. Jo, tamhle vidím. Já my se musím dostat tam k tomu, tady je cesta, nemůže... Tam je trupu. Vidím, že jak se tam k tomu dostat. Tady se nějak musím dostat tady nahoru na ten blok. Ty vole. Jak dlouho natáčáme? 36 minut. Tak to ukončíme, lebo je to som neplatný. Tak jo, tak. Pojdeš tak sem. Ja, no tak. Tak já jdu k tobě. No už tam se. Teď vole, já mám 3 FPS-ka. Ale ne, vůbec jako... Tak jo, tak my to pro dnešek ukončíme. Řekl možná zkusit za kamerou dořešit ty lagy a možná příště tady v té mapě budeme pokračovat. A se zatím zkusím podívat po nějakých návodech, co jak kde dělat. Tak jo, tak my se s váma loučíme a zase někdy ahoj. Čus.